nemůže. Co? Já jsem si zabil sám, když jsem od toho byl 10. Nemám tu koho zabít. Mňau. Mňau, ano, mňau. Nic víc tomu neřeknu, prostě jenom mňau. Dobrý ranní večer, odpoledne. Opět vás zdraví QR3 u dalšího dílu Borderlands 2. A minule jsme skončili v Lynchwoodu, dělali jsme tady tu misi s tou zbraní, kterou teďkonc mám vybavenou někde. Tady by... ne, to byla ona. A prý s ní mám vystřelit. What the fuck? OK. Jelikož já mám normálně hru nastavenou na maximální hlasitost, tak mi to tolik nerve uši, ale OK. Vlaky jsou k tomu, aby se ničily. 30 do kabumu, to jsem chtěl, nebo nechtěl udělat. Nechtěl jsem to udělat, já teď chci udělat to vykrádání banky, jak jsme dostali minule. Výhnutí do banky. So blowing apart the sheriff's bank is basically the dream job. Head to the bank and case the joint. Dobře, díky Briku za vysvětlení tvého snu. Tvé práce snu. No tak, daj. Už jsme tady zase. Tady jsme se sekli minule, nebo spíš tady jsme minule umřeli. A teď tu nikoho nevidím. Ne, já vás tu nechci zase milion, kde je? Au! Jau! To brdě docela lochta. Haha, teď to lochtá tebe, co kamaráde, naopak je to všechno, au vajs. Ty máš brokovnici, tebe se bojím, už ne, protože už jsi mrtvej, víš, proto se tě nebojím. Jenom tak pro vysvětlenou. Rozumíš mi? On se taky neozve, to je hrůza. Ne! Dal jsi to už, třikrát dost. Jo, hej, did him anyway, to nevím. A teď zkusíme otevřít banku a hádejte co? Ne. Damn. I knew it wouldn't be that easy. Looks like the walls made of polycrite, which only dissolves when exposed to skag bile. No, I got an idea. We need a bomb covered in skag bile. Now this ain't gonna make a lot of sense, but just bear with me. First, find some laxative. Najdi projímadlo? Jak se mám nahoru asi dostat? Už to asi vidím. Tudy ne zrovna, takže tudy. No tak. Teď jsem. Yep, přesně tak. OK, projímadlo, jo. Dobře, Briku, no. Jak myslíš? Oh shit. Love to toss dynamite at my slabs when they came into town. Take him out and get his boomers. OK, Briku, jak nemyslíš, jdeme vyrábět bomby. Vždycky vybušniny od Mad Doga. To je jak ten Crazy Errol, ne? Mad Dog. Nebo je to reference na Snoop Doga? Kdo ví, já to vědět nemůžu, to můžete vědět jenom vy. Tak já vás už znám, ne, ty vás tam je zase. Co chceš? Zemřít? Tak jo, to ti klidně splním, ne ty. Hele, bum. Chudinka malinký. Na ní bol, ne, tady zase bude ten skák, já už to úplně vidím. Já už to tady úplně vidím, jak tady někde je. Zatím tady toho velkého šmejdíka nevidím. Jenománě přečetl jsem si. Oni dávají, Gearbox Software dávají nějaký jakože novinky behind the scenes a takovýhle blbosti. Jsem si přečetl, jak funguje loot vlastně v Borderlands 2 a jak fungoval v jedničce. Docela zajímavý čtení. Ale co jsem dostal. Vědníč se to, oni psali, že vědníč se nad tím lutem neměli víceméně vůbec žádnou kontrolu. A tady už to kontrolu mají úplně takovou, jakou chtěli. Je super. Mělo, že vědníčce nastavili, jak to oni to tam popsali, že vědníčce mohli nastavit bossovi víceméně to, jak oni to tam napsali. Pěkně prosím, dropni nějaký dobrý loot. A ve dvojce prostě můžou říct, dropneš tohle. S
samozřejmě nějaký random tam samozřejmě vždycky je. Ale třeba dropne dvě unikátní zbraně, nebo dvě unikátní věci, tři fialový a takovýhle blbosti. Takže, což v jedničce prej neměli. Vážně zajímavý, zajímavý, vás to vůbec nezajímá, co? Já vím, no, tak já se omlouvám. Co tady tancoval frajer, tyjo. O, tebe nemám rád. A ty to víš, a brzo budu mít nový level. Takže klidně choďte. Já aspoň budu mít vás levlíček. Co? Co říkáš, laboratorní kryso? Že umíráš? Jo? Tak to máš jedinou pravdu. Tamhle. Jo. Ještě zase další laboratorní krysa. A dochází mi náboje do snajpera. To není dobrý. Tak hodíme taky jeden granát občas. Já opět zapomínám, co mám za granáty. By the way, dohrál jsem tuhle tu hru na True World Hunter mod. Tak si připadám strašně dobře. Dead. A je to parádní to dohrát na True World Hunter mod. Wow. Wow. Wow, našel jsem parádní věc a měl jsem si prodat věci, když už jsem byl u toho, ale já jsem na to zapomněl, takže to se občas stává, ne? Takže já zahodím něco levného, třeba tohle. Drop je kvéčkem. Vezmu si tohle a potom se na to podívám blíž, co dělá vlastně ten můj štít a co dělá tady ten štít. Cože scream jsem slyšel? Kdože bude křičet? Já teda rozhodně ne, dneska ne. Dneska to nemám v plánu, kde jsi? Víte co, já si tady vylezu nahoru. A budete v nevýhodě, já budu mít ten high ground takzvaný. Tady, už tě vidím. Daj. Neskákej sem hlavně. Budeš od té dobroty a neskočíš sem, vypadá to, že jo. Jo, on sem leze, aha. Tak jo. Tak to ti dovoluju, jo, líst můžeš, ale ne skákat, jo. Tak jo. Mizím odsud. Ježišmar, já jsem říkal skákat, ne. A hned na to skočíš. Taký věci se nedělají. Jseš vošklivej, hnusnej, vošklivej. Jsem řekl 10krát, co? Jenom tak, aby si s tím byl jistý, víš? Nehledej v tom nic to, nic dalšího, prostě jsem chtěl mít, aby si měl jenom jistotu. Oh, 50 BDS ranku. Já pokud vím, tak jsem si za brika vůbec, teda za brika. No, mám 4 BDS to. Takže, přesnost zbraně, garantuje to snížení zpětného rázu, to jsem si tak nějak dával, myslím. Dával jsem si to nebo ne? Asi ne, já to tady totiž nevidím. Ruční poškození, přesnost zbraně, to jsem si... Já si chci dávat to, co jsem si dával. Poškození kritickým zásahem 100%. Kadence, snížení zpětného rázu, granátové přesnost zbraně, ruční poškození. Takže kadence, snížení zpětného rázu, granátové poškození, ruční poškození, přesnost zbraně, rychlost dobytí štítu, to by se jim mohlo hodit. A ještě jedno, poškození zbraní, ano, 100%. Tak, super. Já už mám takových těch BDS ranků, já se myslím, že někdo z vás má určitě víc. Hodně z vás má určitě víc BDS ranků, ale to mě nezajímá. Mě teď zajímají moje BDS ranky. To je úplně takový... Jak je to slovo? Nevím, to je fuk. Ty chceš po mně střílet, škoda jsem se do něj netrefil. Kde jsem? Ne, nechci se nikdy zaseknout. Daj. Hodnej. Tady dohrál jsem na to True World Hunter mod. Dohrál jsem ten Torgovo DLCčko a teď jsem začal hrát Captain... pirátský DLCčko. Kam jdeš, bože? Nemáš se mnou bojovat takhle náhodou? Už tady někdo za mnou, jo? Ty jsi nenápadnej. Já si na ně vezmu brokovnici, tady si mě nebaví střílet. A nebo bych si mohl vzít tuhle zbraničku. To je strašný. To je fakt strašný tohle sto. Já tady mám dělat to křičení, ne oni, nebo ta zbraň. Ale jako je dobrá, to neříkám, je luxusní, ale prostě je s ní docela těžký střílet. A nepotřebuji, já chci teď z brokovničku. Alrighty then. Tak co dostanu, víceméně nic, OK. Jo a během toho čtení v tom lootu jsem si rozvěděl, že vám může vypadnout unikátní věc jakýhokoliv nepřítele. A z těch základních nepřátel je tam snad šance 1 k 10 000, myslím. Což není moc velká šance, ale ta šance tam je. Zemřete. Tak a mám nový level a ten si teď to rozdělovat nebudu. Ahoj! To už zemřel, jo? To je svatý pek, ani ne. To vás tam je. Mám tam hodin granátek, abyste byli šťastný a vy mi toho hned oplácíte. To se nedělá.
Je od vás pěkně ošklivý. Za mnou někdo je? Kde se tady bereš? Kde se tady vzal, můžeš mi to říct? Řekni mi to! Počkej, ne, teď nemám čas na to, abys mi něco říkal. Mad Dog. Mad Dogu máš zemřít. Získej výbušniny od Mad Doga. Oh shit. Neblbni, jo? Neblbni zase, nebudeme přehánět. 3000 XPček, wow. Dynamit. Počkej, já to tady chci ještě prohledat. Ano, to bude zábava. To byla ta šerifka. Ne! I disappear, mám 68 životů. Jsem zmizel včas. Haj! A dostal jsem hned životy. Pojď sem, pojď ke mně. No ty jsi hezkej, nejseš. Už ne, už máš v sobě díry, už nejseš hezkej. A teď ty. Mají docela dost životu ty tady ty laboratorní krysy. Au vajs. Jau. Nestřílej po mně. Víš, že to bolí? Dochcli mi náboje. Do háje. Do háje, slyšíte to? Do háje. Luxus. Ne, běžte ode mě. Táhni. Dobrá zbraň tohle 100. A nevadí mě, že hrve. Vůbec. Vůbec mi to nevadí. Vlastně mě to úplně štve. Nejvíc. Pryč. Aha, už mám náboje do snipera. To se ti nebude líbit. Nebude se ti to líbit, říkám. Nice. Lítající peníze. Taky bych chtěl. No, teď už je mám vlastně, co to povídám. Zemřeš? Nezemřeš. To je moc malý damage. Co tady děláš, bordel? Nedělej bordel. Už nikdy. Rozumíš mi? Nauč se trošku způsobům nějakým. OK, teď se tady můžu porozhlídnout. Když už jsem to... Au, velká truhlička. Hezké. Hezké, hezké, hezké. To v ní je. Náboje vidím jenom. To se mi nelíbí. Náboje nějaký zbraně. To asi nebude lepší, než to, co jsem našel. No, 100% ne. Tohle to má lepší damage. Ale no. Všechno ostatní je menší. Já ji můžu zkusit jenom takhle. Ale ona možná bude lepší, než tady ta. Já si ji zkusím nechat, uvidíme. Uvidíme. Teď to sem. Tak, potřebuju záboje. Hodně zábojů. Úplně nejvíc zábojů, co to jde. Děkuji. Tady to taky děkuju. Já jsem si nespustil stopky, takže vůbec nevím, jak dlouho natáčím. OK, tak budu jenom předpokládat. Teď už si je pouštět nebudu. Nemá to smysl. A podíváme se ještě tady. Další kosti vyběhnou, co? No jo, to jsem mohl čekat. Snipery. Dva snipery jsem našel. A jak je na tom můj sniper? Asi líp, i když tohle to je. Tohle je slagovací. A je na tom o něco líp. Já zahodím nějakou zbraň. Já jsem opravdu měl něco prodat, ale co jsem měl udělat, to už je úplně fuk. Prostě jsem to neudělal, tak si nebudu teď říkat, měl jsem, to je úplně k ničemu. Tak, vezmu si tohle a uvidíme. Uvidíme, rozhodnu se jindy. Další lepší štít, ale já mám ještě lepší inventáři. Takže uvidíme. Tak, teď si můžu rozdělit ten level. Teď už jo. Teď už tady nikdo v okolí není. Tady si rozdělu levo. Tak doleva, prosím, a chci přesně tohle. Poškození kritickým zásahem 32%. Krása. Musel jsem do toho střelit, prostě musel. Jinak by to nešlo. Tak teď se vracíme umístit bombu a vykrademe banku. Nevím, co z toho teda pro nás kápne. Jestli všechny ty peníze si můžeme nechat, nebo jo. Řekl bych, že jo. Nevím, kolik jich tam bude. Neřekl bych, že nutně potřebujeme peníze. Ale tak třeba se to bude hodit. Je tamhle něco? Nevím, mám se tam podívat? Nevím, ale podívám se. Asi tady není vůbec nic. Že bych se dostal tamhle nahoru? To asi ne. Dobře. Už to tady nebudu zkoumat, vracíme se, ještě si beru tady penízky. A jdeme odbouchnout tu banku. Dostaneme miliony. To asi ne. Tady bylo moc OP, tady byla moc OP mise. Nakonec se na nás bude čekat jenom nějaký boss. Co ty tady děláš? What the fuck? Prostě tady jenom stojí, ne, frajer? A nic nedělá. Jako já proti tomu nic nemám. Ale málem jsem si ho leknul. Málem se mu to povedlo. Děkuji. Nice. A nice. Ne, to už nebylo nice, protože jsem to nemohl vzít, ale to je jedno. Počítá se to jako otevřená krabička. Jo, jo, šerif.
I'm gonna watch you kick out your last hanging from one of my gallows. Given how boring things can get around here. Oh, co to je? To je, tam je čas? Dobrý. To jsem si nikdy nevšiml, že tamhle je to normálně, jako, že tam jsou hodiny. Tady minuty ubíhají po sekundách. Taký hezký. Ani ne. Nechtěl bych, aby se mi tohle to dělalo v normálním životě. Bych nestihl nic. Bych za jeden den a něco natočil jedno video. No, líbilo by se vám to? Mně teda vůbec ne. Bych vám pravdu řekl. Ale vůbec. Jdeme umístit bomby. Jsem si jistý, že se to šerifovi líbit nebude. Kam to jdu? Může mi to někdo říct, kam jsem to šel? Já vůbec nemám jít sem. Jo, ten kujar, ten občas perlí. OK, já to střihnu a vrátím se zpátky. OK, už jsem na správné cestě. Takže vítám vás zpátky. Pro vás to byla setina sekundy. Pro mě mechoster. Zemřej. To je brdo, to je silná zbraň, tohle je sakra, to je dobrá. Zemřej. Jau. Taký věci se nedělají, Skagu. Vůbec. Nikdy. A když říkám nikdy, tak nikdy. A ty mi nekrať loot už zase. Bože. Jak to je, mi zmizly všechny životy. Kde je tady ten kouzelník, co nechal zmizet moje životy? Hm? Mezi váma je někde kouzelník a mizí mi moje životy. To se nedělá. Kujarovi ne. Zpamatujte se. Vrať se. Ježišmarja, moje životy. Kouzelníku, nech toho. Nech toho kouzelníku. Teď nevím, co mám dělat. Zemřu. To mám dělat. OK. Potřebuji někoho zabít. Ty jsi přišel pro zabití. Ty jsi tak hodnej. Ne, vrať se ke mně, prosím. Tak někdo z vás prostě musí zemřít. Ne! Piknika, no. Co můžu k tomu říct víc? Prostě piknika za... Zohle všechno zavinila. Já se spawnu. Tady to neznám. V nějakým ultradomečku. Ultradomeček. What the fuck? Tak jo. Jo, to je tady nahoře jsem byl, okej. Okay. Rozumím. Jo, jo, Hyperion jsou nejlepší. Zajímalo by mě, proč mě pořád oživujou, když jdou proti mně víceméně, nebo já jdu proti nim, no to už je jedno. Teď už nemáte šanci, on těž náboje do brokovnice. Daj. Daj. Teď si musím dobíjet. Nice. Ty žiješ? Už ne. Dostal jsem další bedesranku. 50 bedesranku. Ach jo. Počkejte chvilku. Co? Já jsem si zabil sám, když jsem od toho byl 10... Nemám tu koho zabít. Mňau. Mňau, ano, mňau. Nic víc tomu neřeknu, prostě jenom mňau. Dneska mi to totiž jde. Jo. Tak nějak bych to viděl, že mi to jde. To nechtějte vidět, taky to je, když mi to nejde. To opravdu nechtějte, mám už jenom 100 000, v pouzovkách jenom. To máme nějaký 2 miliony českých. A to je dobrý. To je hodně dobrý. To bych si vůbec nestěžoval. OK. Já jsem se nepodíval ani na ten štít, co? Tak se podívám teď, až už to mám za sebou. Takže štíteček. Mám ho tady někde dole. Je, můžu si něco z toho odemknout? Nemůžu, takže to mám na prodej. OK, štíteček, tady ten je ještě lepší, ale tady ten má šance na absorbování nepřátelských střel, což je mi celkem k ničemu, když se tak vezme. Ale 20% šance zase, no. Tak nevím, že bych si dal tady ten naopak. Recharge rate a recharge delay. Tady má menší delay. Já si zkusím dát tady ten, co tady mám. Taky šance na absorbování, no. Dobrý, bez toho dokážu žít. Okay. Máme lepší štít novej. 1906, to se jen tak nevidí. Možná se to vidí často. Ale já to tady v tomhle let's play vidím asi poprvý. Další štít. A další. Ne, děkuju, nechci. Vytrsáte kosti? Jo, musí zatrsat s váma. Tak jo, jdeme tancovat. To je písnička tady venku. Tak jo.
ty štvoň. Ale vy nejdete do rytmu, musíte do rytmu. Kristovi rány, s nima se nedá bavit. Šance na odhození posilovače při poškození. Nechci. Nic takovýho. Fuj. To už mi nedělejte, tyhle věci. Já tež tam jedem vzadu. Ten, kterýho bych nemohl zabít, jak jsem jednou ležel na zemi. Ahoj. Jsi můj neoblíbený. Víš o tom? Nevíš? Tak teď už to víš, to bude bolet. Nebude, protože jsem se začal zmizet. Jo. Ne. Já už jsem myslel, že bude mrtvej, tak jsem si šel převít. Nebyl. Hold it in Latin. The Skag will eat the bomb, cover it in his bowel, then vomit it back up. Then we can blast through the back door. Simple! Except for how goddamn complicated it is. No, tak jestli to nezdá moc simple, no. Přesně jak řekl. A kdy to sežere ten skák? Je to mám ještě něčím polejt? Aplikovat projímadlo. No dobrý projímadlo. Hodnej skáky. No dobrý projímadlo. A teď to vykakej. Jo, hned. Boj. OK, teď se mám vrátit do banky. Až teď. Kdo to měl vidět? Já ne. Já bych to neměl vidět. Ne, já bych to ne... Já jsem to dohrál jenom dvakrát. To ještě neznamená, že musím vidět všechno. Ani náhodou. No dobře, já bych to nevěděl, ani kdybych to dohrál. 6krát, 7krát, 20krát, 35krát, ne. Furt bych to nevěděl. To už asi jo. Doufejme v to. Můžu jenom doufat. OK, teď se vrátím teda do banky. Abych vás nenudil to samou cestou, tak... Kristovi rány, nechte mě žít. A oni mě nenechají žít, že ne? Takže já se s nima tady budu muset vypořádat se tady s nima budu muset. Tak kde jste? Ne, nebudu muset, už zmizli z mapy, dobrý. Tak, konečně! Ne, já nikoho, ne, tady nikdo není. Oh shit. Co? Ne, to je moje banka. Nikdo nebude lootovat můj loot. To už jsem taky říkal několikrát. Ani nápad. Moje brokovnice vám to řekne. Pochopili jste to už? Asi jo, asi. Já bych řekl, že to pochopili. Vypadají úplně chápavě. A teď! Jo. Yes, penízky, ale nebudou moje, že ne? Nebudou, no. OK, nevadí. Můžu to sebrat všechno najednou? Yes! A je to tady stačí otevřít, pak podržet Ečko. Nice. A ten velký trezor taky můžu otevřít? Nemůžu, to je škoda. To vypadá jak Vault, to bych úplně chtěl otevřít, třeba tam někdo schovává super tajný zbraně, který tady v této hře nemůžu ani mít. Já nechci utíkat z města. Proč? Jsem? Utej z města, tak jo. Tak musíme ale projít celým městem. To nedává moc smysl, protože projít celým městem mě zabije. To mě prostě zabije. Aspoň já si teda myslím. Pokud se pletu, tak budu jedině rád. Grenade, doufám, že se ti líbí můj granát. Vyráběl jsem ho sám, kecam. Ježišmarja, tamhle jste? Shit. Tam se mi nelíbíte, protože tam na vás nemůžu. Co ty tady machruješ? Au. Teď můžeš machrovat, protože přebijím, ty taky. To mi hraje do karet. Oh shit! Ah! Pojď blíž, pomoc! Au! Jau! Proč hořím? Ne! Kde jsou někdo? Říkám, že mě to zabije? Říkám. A měl jsem pravdu? Měl. Kde jsi? Kde je? Vlak! Má to vůbec smysl se tady tím ještě pozastavovat? Nemá! Samozřejmě, že ne, kde to jsem? Proč jsem se spawnul někde tady? Nikdo uprostřed města, že jo? Ne, před městem. Kde to jsem? Proč tady? Kristovi rány. To je těžký tohle, no. Co naděláte? Vůbec nic. Tady ten drop mě baví. Tak já nevím, co se na ně mám vzít. Tohle jsou zbraně asi těžko. V tom městě se potřebuji pohybovat, ne stát na místě. Teoreticky bych mohl jít doleva a prodat věci. A potom jít sem až.
a nakoupit si náboje taky záležitosti. To zní jako plán, co? Já bych řekl, že jo. Takže to jdeme uskutečnit. Vracíme se sem, je tady jsem nechal něco neotevřený. Jak se mi to mohlo stát? To nevím. Asi jsem to neviděl. Alright. No moc fajn day to není, dneska jsem umřel asi 6x. Tak, tohle prodám, tohle taky asi, jo. Tak. Nic toho nepotřebuju. To je pro sirénu, pro pistolníka, pro mechromancerku a tým to nepotřebuju. Takhle. Ne, granáty si zatím měnit nechci. Dobrý, tohle to si všechno můžete nechat. Dobrý, mám úplně prázdný inventář, to se tak nevidí. A teď teda jdeme zkusit pro město, pokus číslo 2. Jo, prosím tě. Myslíš si, že s brokovnicí na dálku mi něco uděláš? Možná, že něco málo, ale to něco málo tě opravdu nezachrání. Já se do něj netrefil. Ani jednu. Teď už jo. Já tě slyšel. Tady jdeš. Oh shit, má granát. Má granát, je to sebevrah. Už ne. Už žádný sebevrahování tady. Doufám, že zmizel. Jede vlak, já to slyšel. Tady mi spadlo i iridium, který si mi budu ještě hodit. Nice. Daj. Tady někdo vedle mě hned. Kde se tady vzal? Před chvilkou jsem tam byl a nikdo tam nebyl. Dávalo ti to smysl, jestli ne, tak se... Ten div, jsi bandita. To by moc věcí smysl dávat nebude. To je jasný úplně. Úplně jasný. Alright. Si klidně vezmu. Je to drahý, aspoň, když nic jinýho. Teď to vypadá, že teoreticky tím městem už projdu. Jestli ne, tak už nevím. Tak už to opravdu nesmím hrát. Kdybych neprošel tím městem, když tady nikdo není. Tady to už by bylo opravdu divný. Jo, nakonec tady ještě někdo je. No ale kde je? Tady nahoře. No pojď dolů, no pojď, tak je hodnej. Tak se mi to líbí. Co máš u sebe? Prdlajs. Další přišli? Nope. Já říkám jedno velký nope. Shotgun time, to říkám já. Nebo řekl něco takového, že jo? It's time to shotgun, nebo něco takového řekl. Nechcete chvilku stát na místě třeba, abych se do vás trefil s tím sniperem? Kde seš? Tady. Přesně to jsem měl na mysli. Teď ty. Když jsi měl větší zbraň, to bych neřekl. Podívej se na moji, jak je velká. Podívej se na tu moji zbraň, jak je velká. Já jsem za tím granátem skočil. Jo. OK. Teď už myslím je opravdu z města. Snad mě nic nezastaví. Tady je další úkol dole. Kterou děláme asi jindy. To je se skagem. S hodným skakem. Kdo by to byl řekl, že jo, hodný skak? Rozlítlo se snad tisíc kousků. Proč? Já nechci! Tak jo, jak nemyslíš, Brku? Daj, au, dost. Už tady jsou jenom skakové. Armor skakové, ale to nevadí. Pancéřovaný skak. Au. Ty už mi nic moc neudělají snad. Snad ne, vypadá to, že ne. A je za ně docela dost exku. Takže si nemůžu stěžovat. Oh yeah. Co to bouchlo, sakryš? Hnus. OK, takže tady předpokládám pod tady toho zahrabu jednu várku. Ano. Tam by to nikdo nehledal. Jo, to by určitě nikdo nenašel. Zahrabat. Ne. Já bych tam teda asi nic nehledal, no. Musím uznat, že je to pravda. Jdeme na pásovou výrobu. Budou mě pásově vyrábět. To je super. Pásově vyráběný kujar. Daj. Au. Když jsem řekl daj, tak jsem myslel vy, ne já. Kolikrát vám to mám ještě říkat? Au. Nope. Krycové rány, běží další. A mě nedostanete.
ani živýho, ani mrtvýho. Protože já když umřu, tak moje tělo okamžitě zmizí. Zmizí into the abyss a já se znovu oživím. A živýho mě nikdo ne... Jo, ty pliveš takovýhle bomby, jo? Ej, brděl, se nezdá frajer. Máme 50 iridia. Hezký. Moc hezký. Co to je? Fuj. Je to fuj. Přesně toto je. Co tady děláš s těma pilama? Taky by je mohli občas vypnout. Ne, šetřit energii. Šetřit Pandorou. Nemůžu takhle plýtvat. A vypouštět do atmosféry ozon. Ne, to je blbost, jak to řekl. Vypouštět do atmosféry hnusy. Ne, ozon. Ozon je v atmosféře. Kler dneska perlí. Tak už to bejvá. Tak už to občas, dej to sem. Tak už to občas bejvá. Co děláš? Jo, ajaj. Co to říká? I see a thing? Já nevím, já tomu nerozumím. Co říkáš? Že tě bolí hlava? Teď to máš důvod. Dobrý, další je skovaný a to poslední kousek schováme tady hned poblíž. Kdo to je? To zní nebezpečně. To je jako rotačák. Skoro jako buzárce vypadal, ale naštěstí jenom skoro. Jau, to oni normálně plivou regulární mini. Bomby nebo co to je, další? Dost už. Už dost. Když řeknu dost, tak tím myslím dost. Jau už. To má nějaký rapid fire, ne tady frajer. To jsem nechtěl. Je. Dost už. Nechci se zabít ještě sám. To bych tomu dal. Alright. Další poklad 4. Další 50 BDS ranků, já sbírám dneska BDS ranky. Tak jo. Nejsem nikdy ready pro další job. Kdo to ještě neví, tak šerifka je Jackova manželka. Je to tak, nelžu vám. A to se rozvíme časem. Nicméně, já předpokládám, nevím, že už natáčím tak těch 30 minut. Takže bych to tady asi ukončil. Asi jo. A příště uděláme co? Příště bych tady dodělal další to 3-10 do kaboomu bych udělal. A pak s tím skagem tam. Pak se uvidí, co bude dál. Nebo nebude. Nicméně. Já vám děkuji, že jste se dívali a my se uvidíme příště. Takže se zatím mějte jak chcete lidi a pokud právě ty jdete spát, tak počkejte, ještě vylutuju tady to. Dobrou noc.